Tu jsou lidi, ale. Jo, dobře. Sakra. Jsme tak debilně zemřel. Úplně do něho mlátím tím štítem a on bez tak. Oh, a co mě to leštá tady? No, tak tady bude chorlit, jasně. Na tomu teda neskočí. Do prči, zase mě malem zabil. Třeba být furt v pohybu. Nevěděla furt problém v tom, že vlastně musím sledovat, kde, jaký je rozsah toho jeho útoku, že? No. Jasně. Tady mi to hra prostě ukazuje, že odkud mám zmizet. Zatímco třeba v tom... To prdala. Tak, pryč, pryč, pryč. Zatímco třeba v tom Elden Ring, tak tam je to přirozeně, tam je to tak citlivé, ty hitboxy. Že... A tady někdo asi healuje, protože jsem teď tak doplněla jakože život docela. Ty zase už umřu asi. Já si můžu trošku healovat. Jo, už to vidím. Takový květy tam dávám. Jo? Ty máš heal? Jo, já jsem si dal na ten... Které si to správně chápu. No, to překvapuje, že bojovník má heal. I v Souls, pokud můžu, tak si dávám prostě pro zichr. Co si dáváš? Já si vždycky snažím dát nějaké kouzlo, kterým si obnovím HPčka. A krucina! Ne! Ty víš, že zemřela. Ty vole, to je nějaké prokleté kouzlo, nebo co to bylo? Ty srači jeden. Za 4000 exp vždycky tak většinou dá. Tentokrát jsem z něho nalevlil.